Vítejte u Cynické svině. Dneska máme díky této paní skvělou příležitost promluvit si o předražených tarifech. Ale napřed se podíváme jako pokaždé na jiné události. Mimochodem, tento týden, konkrétně 21. února, proběhl takzvaný Mezinárodní den boje proti kolonialismu. A já říkám, polipte si země třetího světa. A budeme zase mluvit o Polsku. Barvy na jejich vlajce mají následující symboliku. Červená představuje katolickou církev, bílá lásku k vlasti a modrá kvalitní potraviny. Onehdy jsme tu probírali skandál se zkaženým polským masem, které se dostalo i do našich končin a bohužel i do našich trávících systémů. Z celkového počtu 700 kg se mezi lidi dostalo 133, z čehož se více jak polovina snědla na arcibiskupském gymnáziu v Kroměříži. Takže to byl v podstatě team kill, že jo? Protože Poláci trefili katolické gymnázium. Teda naštěstí nikdo neumřel, ono taky to maso nebylo nakažený morem nebo virem Fox Die, šlo jen o salmonelózu a ta většinou smrtelná není. Mimochodem, až teďka mi došlo, že když jsem tudle říkal, že kvalita polského potravinového exportu je vyloženě na posrání, tak to bylo víc doslova, než jsem si původně myslel. Fascinující. No ale zpátky k masíčku. Co vím já, tak to až takový průser nebude, protože pokud kuchař není lemra nebo kachna, tak by měl vědět, že salmonela nemá ráda teplo a když se maso řádně tepelně upraví, tak by nemělo být škodlivé, pokud si tam někdo nedá tataráček. Tataráček. Ale zas to s tou tepelnou úpravou nepřehánět, jasný? Steak a la hus by si určitě nikdo nedal. Taky kdo by chtěl šňupat oběd, že jo? No a věc se má tak, že kdekdo je na polskou potravinářskou inspekci nakrknutej, protože tohle není ani zdaleka první případ. A Miroslav Toman, český ministr zemědělství a agent 47 po častých obědech u Mekáče, dospěl k názoru, že je nutné kontrolovat veškeré maso dovezené z Polska, což ruku na srdce zní logicky. Brusel nám to schválil a ze stejnou strategií se přidalo i Slovensko. Tohle rozhodnutí ovšem rozčílilo polský protějšek ministra Tomana, polského ministra zemědělství Krištofa Ardanovského. Člověka, který prakticky na všech fotkách vypadá, jako by litoval všech svých životních rozhodnutí. Ardanovský uvedl, že pokud bude Česká republika vydírat s kontrolami polského masa, takže se polská potravinářská inspekce zaměří na kontroly českého piva. Což je ovšem při schopnostech právě téhle inspekce asi tak efektivní výhruška, jako kdyby Somálsko prohlásilo, že porazí Čínu ve zbrojení. A vůbec, co si Ardanovský myslí, že u českého piva najdou za zdravotní rizika? Já teda jako pivo nepiju, ale i má maličkost ví, že z českého piva můžete mít tak maximálně proležniny na zadnici od častého sezení v hospodě. To je celý. Ale na druhou stranu trochu chápu tu touhu provádět kontroly českého piva. Kdo by takovou práci nechtěl? Dobrý pivo. Tím spíš, že polský pivo není nic moc. Hlavně kvůli tomu, že ta jejich skutečná kontrola kvality vypadá asi nějak takhle. Dobrý myš, krysa, dobrý jehla, dobrý nos, dobrý... Řeknu ti, že odvádíš skvělou práci, file. Děkuji mockrát, to mě těší. Už jsem se tu dlouho netrefoval do SPD, ono není divu. Trefovat se do právě tohodle politického hnutí je tak jednoduchý, že by to zvládnul i Stormtrooper. A hold, svině, mých dovedností se už potřebuje hledat náročnější cíle. Prostě ty expy za zásah do SPD už na mým levelu nejsou nic moc. Ale pro tuhle chvíli prostě neodolám.
SPD se nejspíš nakazilo leprou a začíná se nám poněkud rozpadat. Po ostudě loni na Jižní Moravě, kdy to odnesla brněnská buňka, přišla letos na řadu Moravskoslezská organizace, která byla tento týden zrušena, a to hnedka den poté, co její šéf, Lubomír Volný, vyhlásil, že by chtěl kandidovat na pozici republikového lídra hnutí proti Tomiu Okamurovi. Hold, kout pikle proti císaři se nesmí. Execute order 66. Mimochodem, Lubomír Volný, to je taky pěkná kreatura. To je ten pán, co vidí imigranta a teroristu za každým rohem a předpokládám, že i migrující ptáci jsou pro ně něco těžko snesitelného. A tak je to ten pán, který... Well, to musíte vidět sami. Poslední člověk, který byl odsouzen za terorismus, byl Čech a konzultoval ten útok na ty dva vlaky s pracovnicí vaší strany, pane kolego. A co se týká prvního a prozatím naštěstí jediného odsouzeného teroristy v rámci České republiky, tak toho jste vytvořili vy. Vy, vítači. Vy, vítači. To znělo míň jako slovní výpad a spíš jako dětské rozpočítávadlo. Kdo to dneska roztočí? Vy, vítači. A ano, Lubomír Volný, to je ten, který po vyhrocené debatě v parlamentu poslanci za ČSSD Birkemu řekl, aby šel ven. A asi to nemyslel jako projít se podél Vltavy. Může se pan poslanec Volný na mě podívat? Děkuju. Já jsem zvyklý úplně na všechno. Já se ničeho nebojím. Ani vás ne, pane poslanče. Věřte mi. Ale prosím vás, už nikdy v českém demokratickém parlamentu nepokřikujte na koukoliv ze 198 vašich kolegů. Pojď ven. To je něco nepřijatelného. My v SPD jednoznačně odmítáme násilí jako prostředek k řešení politického boje, na rozdíl od antifí z přátelené No jasně, protože jediné násilí, kterého se SPD dopouští, je násilí na stromech blízko trati. Shamima Begum. Ne, to není název pro indickou specialitu na curry, která chutná jako napalm. Shamima Begum je jméno 19-leté džihadistky, o které se v poslední době píše i v našich médiích. Tato britská muslimka se v 15 letech zhlédla v propagandě Islámského státu. A spolu s několika dalšími přítelkyněmi v roce 2015 odletěla do Sýrie, kde se provdala za muslimského radikála z Nizozemska. Já si to teda nechci hrát na dřevorubce z SPD, ale všimněte si toho. Muslimský radikál z Nizozemska. To zní stejně nepravděpodobně jako třeba vepřový steak z Izraele. Nebo metro v Brně. Nebo most v Praze. Což mi připomíná, že Praha je vlastně jediná část České republiky, kde si nemůžou říkat vždycky most. Smůla. Ovšem, Begum, stejně jako její kamarádky, nějaký čas v té Sýrii žila přesně tak, jak slibovala propaganda Islámského státu. Měla luxusní oblečení, iPhony, pozlacené kinžály na sekání hlav. On jak si Islámský stát ukradl, co nebylo přivázaný. A když to náhodou přivázaný bylo, tak to ukradl i s tím, k čemu to bylo přivázaný. Nehledě na to, že hoši džihadističtí prodávali ropu na černém trhu, takže mohli svým lidem zajistit vážně dobré živobytí. Tedy až pochopitelně do momentu, kdy západním civilizacím došla trpělivost a s Islámským státem udělali to, co Eva a Vašek s populací českých důchodců. A tehdy šlo pro Begum a spol všechno do háje. Luxusní život vzal čert a bomby, manžela jí se držela muslimská koalice proti IS, její dvě děti, které s tím džihadistou mezi tím stihla spodit, zemřely a ona sama je teďka v uprchlickém táboře na severu Sýrie. No a píše se o ní, protože by se tento spacák Allahův rád vrátil domů, protože v Británii je podle jejího mínění lepší zdravotní péče pro její právě narozené dítě s číslovkou 3. No, já bych k tomu řekl tohle. Vážená Shamimo, mám pocit, že jsi trošku mimo. Nemůžeš se vrátit domů, protože tvůj domov už neexistuje. Tak nějak jsme ho chtěli odstřelit. Británie tvůj domov není, protože jsi odtamtud zdrhla.
To je snad logický, ne? A hele, tady nejde projevit žádný sympatie, protože Begum jasně řekla, že nelituje svého odchodu do Sýrie a takové roztomilé věci jako schazování homosexuálů z věží nebo usekané hlavy zajatců válející se u popelnic brala jako úplně normální věc. Pane bože, tato ženská nepatří do Evropy už kvůli tomu, jak blbá je. To jí doháje nenapadlo, že když řekne přesně tohle, tak ji nikdo nepolituje a zůstane tam, kde je? Jo a taky jí rozhodně nejde brát jako zmanipulovaný dítě. V 15 už člověk není dítě. V 15 letech u nás dostanete občanku a můžete legálně sexovat. Což je asi důvod, proč jsme u nás občanskému průkazu říkali šukareta. A ano, já si uvědomuju, že v 15 letech člověk dělá nejrůznější kraviny. Třeba já jsem v 15 spolkl Lego, abych mohl zkoumat, jak rychle to mnou projede. Ale doufám si tvrdit, že to nejde srovnávat. A Británie se na to překvapivě dívá stejně. A britský ministr vnitra Sajid Javid chce téhle mladé džihadistce odebrat britské občanství. Aby se nemohla vrátit vůbec. Mimochodem, Sajid Javid, to není zrovna britský jméno, ale tahle situace je tak ujetá, že ani jiný muslim s tím nechce mít nic společného. I když abych byl fair, tak britský ministr vnitra, Sajid Javid, je nepraktikující a netají se tím, že pije alkohol, což je naprosto logické, protože každý muslim v Evropě musí dřív nebo později pochopit, že Allah je sice velký, ale sklenička alkoholu je mnohem větší. Třeba křesťani to s tím chlastem pochopili už dávno. Krev Kristova. Dobrý ručník krve, dobrý. A pokud vás zajímá, co na to odebrání občanství řekla džihadistka sama, tak prohlásila, a to cituji, že je to šokující a nespravedlivé. No já si myslím, že ty usekané hlavy u popelnic v Sýrii považovali svoji dekapitaci taky za nespravedlivou, ale to se od nich už hod bohužel nedozvíme. Hleda, že bychom si najali schopného břichomluvce. Ahmed je mimochodem jediný džihadista, který má právo vstoupit do Evropy. Hlavně kvůli tomu, že je už po smrti. Což je mimochodem taky možný řešení, že? Čtvrtá zpráva bývá obvykle ze Slovenska, ale bohužel se mi tento týden nepodařilo vyštrchat nějaký zajímavý drep. Ano, sice se připomíná výročí vraždy Jana Kuciaka a spousta lidí kvůli tomu vyrazila do ulic, ale já jsem o tomhle případu už mluvil tolikrát, že mám pocit, jako bych se sám aktivně účastnil vyšetřování. Taky jsem se dočetl, že v Košicích potřebují investice od státu, což se teda upřímně řečeno nedivím, protože tam na některých místech vypadá, jako by tam řádila černá smrt. No, každopádně, chci tím říct, že pokud má nějaký slovenský divák zbytečně moc volného času a chtěl by mi třeba nabídnout pomocnou ruku, tak mi můžete mu tam poslat odkaz, o čem se u vás píše. Ideálně do zpráv na sociálních sítích, to budu moc rád. Ale hlavně mi prosím nic nepíšte přes Internet Explorer, ok? To, že je Janošík po smrti, už vím. Data v mobilu jsou drahá proto, že si je Češi nechtějí kupovat. Kdyby si je kupovali, operátor by více vydělal a data by zlevnil. Autorem tohoto prohlášení je Marta Nováková, ministryně průmyslu a obchodu z hnutí ANO a někdo, kdo vypadá jako něco mezi feministkou, Babou Jagou a sériovým vrahem. Ah, bože, z toho pohledu vyloženě mrazí. Tuhle dámu potkat někde v noci v lese, tak se strachy zahryzu do stromu a dělám větev. Oh, bože. No, zmíněná věta paní... Jo, paní, teda aspoň podle Wikipedie prokazatelně manžela měla. Což je zvláštní, ale chápu, že se najdou lidi, kteří mají zálibu v hororech, že jo? Zmíněná věta paní ministryně Novákové je tak stupidní, že se z toho stal internetový mím, ze kterého má srandu celý český internet. Takže se to určitě doneslo i k vám. Jako fakt. No, abych si přisadil i já. No, ale věc se má tak, že to u nás s těmi tarify vážně není bůh ví jaké. Koukněte.
Pokaždé, když se objeví nějaká kauza, tak se v tom novináři začnou hrabat. A i dnesko vystachalo nějaké to srovnání cen tarifů. Ne, že bych tohle médium nějak protěžoval, ale... jen tak mezi náma, jsem rád, že pro změnu taky jednou něčím přispěli do diskuze. Ne jako když vyšel tenhle článek. Krucinál, když jsem říkal, že nemůže být horší médium než Soukupův Barrandov, tak mě fakt nenapadlo, že to někdo vezme jako challenge. Ale zpátky k tématu. Pokud vás zajímají výsledky toho jejich zkoumání, tak odkaz budete mít jako vždycky ve zdrojích. Ale úplně stručně, vyšlo jim, že jsme na tom dost blbě. Pravda, že na tom nejsme nejhůř v Evropě, překvapivě. Třeba takové Řecko je na tom vyloženě katastrofálně. Vodafone tam nabízí 1,2 giga dat za 1110 korun, což je i v porovnání s našima 5 giga za necelých 800 asi stejně příjemné jako omáčka vindalů v očích. Ale člověk se tomu vlastně nemá co divit. Řecko je obecně země, která je dlouhodobě a promiňte mi ten výraz, pokrk ve sračkách. Už od té doby, co Turci dobili Konstantinopol. Nicméně bych, dámy a pánové, moc nejásal, protože hůř než my je na tom kromě Řecka už jen Maďarsko. A upřímně řečeno, skončit na třetím místě v závodě o to, kdo je hlouběji ve sračkách, není zrovna lichotivé. Myslím, že snad ani není nutné říkat, že podobné výsledky mají v zahraničí všichni tuzemští operátoři. A... ano, je fakt, že se naše milé telefonické společnosti vohánějí tím, že svým zákazníkům nabízejí podpultové ceny, ale abych zůstal u toho fekálního příměru, tak výkal na stole a výkal pod stolem je pořád to samé a je úplně jedno, že je o kousek levnější. Co je tu ovšem šokující, jak Rudolf Hess nad Británií, je to, že v Polsku mají vyloženě tarifový ráj. Podle informací, které přinesl náš už zmíněný i dnes CZ, si totiž u našich sousedů můžete pořídit tarif s neomezenými daty a voláním za 300. A já říkám, ja pír dole, já snad emigruji. Jako je fakt, že T-Mobile jsou Němci, tak nevím, jestli se tím Polákům omlouvají za to září 39, nebo jako co to má být tohle. Ale on je to celý ještě stupidnější, protože když se kolega Standa touhle problematikou zabýval v roce 2017, tak objevil, že v té době měli mobilní operátoři stejné ceny za stejné služby. Což mi, přátelé, docela smrdí kartelovou dohodou, což je u nás mimochodem protizákonné. A jo, odkaz na to Standovo video budete mít dole v přišpendleném komentáři. Situace je tedy taková, že z nás mobilní operátoři ždímají prachy jak Disney ze Star Wars licence a v současnosti to nevypadá, že by se mělo něco změnit. A horší je, že když si u někoho z nich zařizujete tarif, tak musíte podepsat smlouvu na 2, což je v této situaci dost blízko tomu, když podepisujete... s jistou nejmenovanou institucí úmluvu vlastní krví. Zajímavé je, že vyjednání lepších mobilních služeb slibovala jak Sobotkova, tak Babišova vláda. A jak vidno, tak se na tomhle poli nic moc nestalo. Hod jak Sobotka, tak Babiš jsou slibotechny, které nedokázali domluvit ani vlastním vlasům, aby rostly normálně. Natož pak operátorům, aby nebyli předražení. A dámy a pánové, není moc dobrá vizitka, když Sobotkův ministr průmyslu a obchodu Jan Mládek byl zbaven funkce, protože šel operátorům moc na ruku a stavěl se proti zákazníkům. No a jeho současná nástupkyně dělá úplně to samé. Napadají mě jenom 4 způsoby, jak takové chování vysvětlit. Tradice, prokletí, úplatky nebo cosplay. No. A vás teďka určitě všichni zajímá, jak z toho ven. No špatně. Jedna možnost je, že něco podniknou politici, ale to nezní moc pravděpodobně. Další možnost je vzít vidle a pochodně a ukázat operátorům, že okna mají v České republice i jiné funkce než koukání a větrání. Já teda nejsem fanda násilných řešení, ale... kdyby došlo na tohle, tak bych v tom určitě nikomu nebránil. Možná bych si akorát vzal kameru a natočil o takové akci seriál.
Asi bych to nazval Monty Pythonův letající operátor. Ale pokud necháme žerty ležet stranou, tak problém je tu ten, že Češi jsou poměrně neochotní dělat ve svém životě změny. Už to od roku 2013 u nás máme velkou nabídku takzvaných internetových operátorů a s trochou snahy by tam člověk nějaký zajímavý tarif našel. Ale problém je tu ten, že těch skutečně dobrých nabídek, zejména pro nadšené internetové surfaře, tam moc není. A nutno dodat, málo komu se chce trávit čas hledáním výhodných mobilních služeb. Včetně mě. No. Jsem ho takový líný hovado. No, ale co náš národ rád slyší a rád vidí, jsou slevy. A tady by nás všechny mohlo spasit příchod nového operátora, který by se vytasil s akční nabídkou a tím kopl do té svaté kartelové trojice, která by se musela přizpůsobit. Ale tohle, prosím, není můj nápad. Tohle se už stalo loni v Itálii, kdy na trh vstoupil operátor Iliad, který se vytasil s nabídkou neomezeného volání a SMS a 30 giga dat za 155 korun. Což je v porovnání s našimi 5 giga za 800. To je jak porovnávat Trabant a Jumbo Jet, ovšem s tím, že v tomhle případě by vás ten Trabant stál tolik, co ten Jumbo Jet. A Iliad si pak ještě přisadil a šoupil na trh tarif z 50 giga v přepočtu za nějakých 206 korun za měsíc, čímž na trhu způsobil ještě větší zemětřesení, než bylo to skutečné v roce 2016. A tohle, prosím, není žádný ojedinělý případ. Ve Francii v roce 2012 vstoupil na trh operátor Free Mobile, který nabídl 3 giga dat za 500, což z tehdejšího pohledu bylo sakra výhodný, zejména když ostatní operátoři nabízeli tehdy internet kolem 100 nebo 500 megabajtů a ceny byly přemrštěný jak kráva. No, pointa je teda taková, že spoléhat se na ministry průmyslu a obchodu je blbost. Když se tady u Marty Novákové budete stěžovat na přemrštěné ceny, tak na vás hodí ten mrazivý pohled a řekne let it go. Řekl bych, že jediné efektivní řešení tady bude vážně doufat v příchod dalšího operátora a snad to nebude jako čekat na Blanické rytíře. A nyní už radši konec. Doufejme, že i drahých dat v České republice.